15. ročník tankového dne, je to až neskutečné. Jsme velice rádi, že se to podařilo. Letos jsme udělali ukázku, která vlastně střídá ty historické etapy. Každý rok přinášíme novou, letos to nebylo k žádnému tématu, popravdě řečeno, protože se připravujeme na rok příští, kdy bude 100 let výročí Československa a České republiky, což bude pro nás velmi důležité a budeme vlastně příští rok ukazovat celou tu etapu těch 100 let, jak šly válečné a vojenské dějiny Československa a České republiky. Proto letos byla ukázka americké armády a německé armády a chtěli jsme vlastně ukázat jednu věc, chtěli jsme dát šanci vojenským historickým klubům, se kterými léta spolupracujeme a můžeme s nimi právě dělat tyto krásné akce, jako je 15. tankový den v Lešanech. V těchto akcích to jsou desítky tisíc lidí. Jo. Vlastně dneska je takový trošku riskantní počasí a vidíte, že jako stejně je vyprodáno. Jo. Takže, a potom jsou ty fandové neskuteční, kteří se starají o ty starý tanky, o ty starý autáky, tam mají bedinky originál od Coca-Coly, prostě, který jsou 70 let starý. Jeden tam měl starou baseballovou pálku s míčkem. Je to prostě příjemný, protože je to srdcařství a to je hrozně důležitý. My jsme loni rekrutovali rekordní číslo 2200, říkali jsme si, no to v tom 17. nemůžeme dát znova a vypadá to velmi, velmi slibně, že to číslo zopakujeme. My jsme zpočátku, když jsem nastupoval, tak ta armáda měla zhruba 22 000 a my se budeme blížit už docela brzo 25. No, tak to není úplně malý rozdíl. 1200 záložáků aktivních bylo. Dneska už jsme těsně pod 2000, jo. Takže jsem hrozně rád.